No, Terry, moc děkuji, že jsi k nám přišel. Byl to báječný, skvělý večer, děkuji. Moc ráda jsem tě poznala, Terry. To já tebe taky. A nezapomeň, prosím tě, o jediné. Dej mi na něj pozor, Terry. To mi říká každý den, když odcházím. Jo, to říkám. Sejdu dolů, rozmačkám mu čerstvé jahody a řeknu, prosím tě, cukříku, ať máš dnes cokoliv, dej na sebe pozor. Jo, každý den. A pak mu ukážu prsa a řeknu, tyhle na tebe budou čekat, jo, dokud se nevrátíš. Víš, tady nejsou to největší prsa, co jsi kdy viděl, ale jsou pevná. Jistě už viděl větší. Jsou pevná a hlavně jsou tvoje. Jsi skvělá žena. Děkuju za návštěvu. Detektivové Hoyts a Gamble, detektivové Hoyts a Gamble, přepínám. Tady Hoyts. Našli jsme váš auták. Skvěle. Rochnil se prej v biomase. No tak. Tak, cukříku, poslouchej. Na tom autě budou otisky a my si je zítra necháme projít počítačem. A potom to rozjedem jako feťák na tripu. Tak nezapomeň, že zítra musíš bejt chlap. Dobře. Díky, Šílo. On chlap je. Dobrou. Dobrou. Děkuju, Šílo. Ahoj, Terry. Ahoj, Šílo. Na dnešek nezapomenu. Ahoj, Terry. Jasně, Elene, běž domů. Ahoj, Šílo. Tak dobrou. Zatím, Terry. Ahoj, Šílo. Asi mě neslyšel. Ahoj, Terry. Ahoj, Šílo.